Dej babičce tu kytičku. Tady máš babi, mám docela hnusnou babičku. To je babička. Takže čau to lidi, moje jméno je Danny a dneska tady máme vánoční mini hru Santa říká a jsem tady společně s Maniakem. Zarec. Jinak je to na serveru Hypixel, kdo by se ptal, jdeme na to. OK, takže Santa nám tady dává nějaký úkoly. Ale teď musíme mlátit vlastně rybama lidi. Dobrý, splnil jsem to, splnil jsem to. OK, super. Je to trošičku anglický. Jo, dejte už. Rudolfovi. No, červený nos. Červený nosánek, dobrý, má ho. jo. Dej zlatý blok jo, nahoru na stromek. Super. Zatím to je lehký, ona to je potom rychlejší a rychlejší, ne? Jo, musíš otevřít jo, dárek. Dobrý, dobrý, otevřel jsem dárek. Eat já until ne. You're full. Jo, jo, do prdel jsem postal. To bych měl začít jíst asi něco normální, jo? No. Mám to, luxus. Dobrý, mám to, ty krása, já jsem začal jíst úplně nějaký postižený jídlo. Get in a boat, tady. Super. Díky, čau tady. Čau. To je super. Super. To je dobrý to. Build a snowman, OK. Shovel the most snow, OK. Jo. Se dalo splnit? Jo, tak dá se to. Já mám první místo, já, super. Já dobrý, nice. Many orna... Prostě co nejvíc těch... Dobře. Ježiši Kriste. Já mám zase první místo. A druhý. Tame the horse by feeding it. Jo, to va. Druhej, já si. Jo, okay. Druhej, luxus. Not lucky. Mám to. Dej babičce tu kytičku. Tady máš babi, mám docela hnusnou babičku. To je babička. Já jsem vyhrál! Lol, pěkně ty. Lol. První místo. OK, už nám to hned zase začíná, a tady nahoře jsou slimy, musíme střílet. Jo, jasný. Třetí místo, dobrý. Slap a player with a fish, OK. Ježiši Kriste. Dobrý, hotovo. Zbuchnu něčím jiným, viď? No. Don't stand on the ice, OK. Super. Tak. Build a snowman. Jo, mám to první. Jo, já byl asi čtvrtej, jo, super. První místo, ten do horse by feeding it. To úplně všichni blokujou. Jo, třetí místo, dobrý. Jo, asi pátý to. Enderper, jo, mám se. Jo, okej, nahoru víš. Jo, aha, chápu, okej. Ne, nechápu. Tak já doufám, jestli tam nějak dostanu. Jsem tam? Jo, jsem tam. Ježiš, já to nedám. Ona mě to ke konci dalo na zem. Kompletně. Ne, ježíš, za to jsme se neměli hejbat, já jsem tady běhal. Jo. Ježíš. Rudolf Shiny Red Nose, OK. OK, Red Nose, sorry. Dobrý, první jsem byl, super. Já třetí asi. Ty jsi druhý teď. Ty jo? Jsi první. První, super. Aha, OK. Mám to. Ne, já to ne, failnul. Ježíš. Ne, nefailnul. Craft wooden stairs. Jo, to vím jak, dobrý. Jo, mám to. Třetí, zase, super. Já zase první. Ty vole, give Santa milk and cookies. Mám to, ne, mě tam blokujou. Já byl zase první, wow. Mě tam blokovali strašně. Make inventory completely full, jo, aha, OK. Tak to vůbec nevím, jak udělat, no. To já neumím. Jo, třetí místo. To držíš jakoby pravý. Aha. Já zase vyhrál. No a já druhý místo, super. Bomba, hej, my to mají klátíme dneska. My to dáváme jak nic. My to úplně prostě My to úplně známe tu minihru. Jo, teď rychle hned nahoru. Jep. Ne, mě to zase dalo dolů. Mám to, jako druhý, nice, super. Já sam nemůžu strafit. Bacha lidi. Co? Na ostatního hráče, super, já jsem dal jako první. Jo, tohle bych mohl, ale to je celá zvládnutelný úkol pro mě. Aha. první místečko. Eat until you're full, OK. Super. Tak.
Mě to zmizelo. Jo, třetí místo, super, super, super. Tak mi to zmizelo z inventáře. Krás, ne, všichni úplně zabloku. Don't get killed by the zombie. Okay, on mě zhodil dolů. Tohle by mohlo jít. Jo, to je docela sviněrno. Stál na kraji, on mě akorát schodil dolů. Jo, drink eggnog. To je to první net. To čo je? Jo, mám to první, nice. Jo, dobrý. Jsem měl poznat vaječňák. Jump down. Do komínu. OK. Bylo hardcore. To je hardcore, to byla akce normálně. Někdo pozdraví, ten napsal. Oh, první. Víš, že já jsem si četl čest, že mi tak někdo pozdravil. OK, máme, já mám druhý místo opět, takže podle mě je to super. Dobrý, jo. Já jsem s 12 skorem úplně někde pryč. Tam dát. Jo. Netáhne. No oni zase, hej, běž ode mě, zombíku. Já mám vždycky takový prostě tak, takový nutkání jít prostě na ten kraj, ty jo, a mě vždycky schodí skoro. Ježiš, ne, mě schodí dolů. Tak, inventory full. Jo. Jenom chytni to a pravým táhni po celém inventáři. A jo, díky. Tak to jsem nedal, ale jo. Santos head. Okej. Já to drtím tu minihru. Stand completely still, super. Ježiš. Jo. Ježíš! Shovel Demon Snow, OK. To je easy pro mě. Já umím kopat hlínu. Ve survivalu je kreativu. Jo, na sebe. Mám to. Dobrý. Druhej jsem byl teďka. No. Jo, mám to. Dobrý, tak. Super, my jsme moje profíci tady v tom. Jo. Mám to. Jo. První, dobrý. Druhý. Takže bych byl asi první. Mohl bys. Tak co teď? Drink eggnog. Eggnog, to je šestý myslím. Ne, já bych byl iced tea, já jsem si to spletl. Feel failed. OK, máš druhý místo. Druhý místo, super. Tak jo, my doufám, že se vám to video líbilo, pokud ano, můžete nechat like, odběr čeho sdílet, v popise videa máte Dannyho pohled a my se na vás budeme těšit u nějakého příštího videa či live streamu, takže zdarec! Čau.